Ahoj Plzeňáci, já vám dneska chci představit zajímavého člověka. Je to Roman Nikodem, člověk, který žil dlouhá léta na ulici, zvedl se z ulice a dneska nám bude pomáhat. Je to nový asistent městské policie, který bude komunikovat s tou komunitou právě tady na ulici, bude nám pomáhat vyčistit ten prostor od závadného jednání a já se na to moc těším. Roman nám k tomu něco řekne. Dobrý den. Dobrý den, Plzeňáci. Dali jsme společně síly dohromady, i hlavy a srdce hlavně taky, aby jsme pomohli v té otázce, která se dost často diskutuje v médiích, a to je bezdomovectví a lidi bezdomova v centru Plzně. A my se budeme snažit najít vhodný programy na to, aby jsme se s těma lidma víc zblížili, víc jsme si dokázali vycházet vstříc, a i bych rád těm lidem bezdomova díky tomu, jakou roli jsem přijal, ukázal, že se z toho dna společenského jde zvednout a jde zpátky vstoupit do nějakého důstojného života, zpátky z ulice. Tak já se na to moc těším a děkuji. Já tež. Ahoj. Ahoj.